Proč tady jsme, abychom slzy polikali, vraceli se do času, kdy jsme byli malí, na úzkost svou, jak na píšťalu tiše hráli. Proč tady jsme, vždyť ani tam jsme nezůstali. Kdo do nás tohle ptaní vložil? Proč Adam jen tak nenávratně v ráji ožil? Proč tady jsme a paličky nám vtipná?